Já si myslím opravdu, že to byl skvělý turnaj, protože že jo, Kanada je hokejová země. Na utkání bylo vyprodáno, nádherná atmosféra, nejlepší hráče. Poprvé v historii se setkali ty nejlepší profici. Opravdu organizačně, hotely, že jo, všechno, zázemí, jo, to jsme na to nebyli zvyklí, když u nás taky kabina, věci, všechno. To byl vynikající turnaj. A ku podivu, přátelská atmosféra, že ty týmy chtěli vyhrát, ale nebyly tam žádný jakože rvačky nebo zákeřný fóly, hrál se hokej. Tak bych souhlasil s vámi, to výjimečný turnaj a věřím, že ten světový pohár na to naváže. Ten termín je ideální, že jo, září, protože se nehraje žádná liga, všichni mají dobrou náladu, nemají minus body, jo, a jsou tam nejlepší z nejlepších. No ne, tak to nebude přátelák, jakože si jdou zahrát. To ne, i pak letěj do Kanady, my hrajeme už jenom jeden přípravný zápas, že jo, takže oba dva týmy budou chtít vyhrát, to je jasný, ne? A Rusko bude mít skvělou sestavu a my máme nejlepší hráče, co můžeme dát k dispozici taky, tak očekávám, že to nebude jako přátelský zápas, že? Když chcete vyhrát, tak nemůžete hrát jako na 50%, ne? Těším se na ten zápas, myslím si, že to bude pěkný. Ty hráči vědí, o co běží, že? Už nebudou mít moc šancí a pak nastoupí rovnou do turnaje, že? A to samý Rusové, když budou hrát první utkání, tak budou chtít vyhrát, protože už nedostanete druhou šanci, že? V té skupině. Tak to je nejlepší prověrka. Se soupeřem, že Rusko může být mezi prvníma třema, protože hráče na to má. A naši kluci si zase otestují třeba, že se dá hrát proti každému, jak nás teďka podcenilo, že jo. Ale něco jiného jsou ty prognózy a něco jiného je to na tom ledě, protože začíná 0-0. Každý zápas začíná takhle.